Takže nás vítám u dalšího Let's Play kanálu Stay Steak, já jsem Katamurlok a dneska hrajeme Project Zomboid. Takže tato hra je hra, ke který jsem se už chtěl dostat delší dobu. Je obří, ale já ji nebudu hrát nějak profesionálně, nic v tom stylu. Už se jenom koukněte na ten obrázek v tom menu, to je krása, tamhle ten medvídek s tím děsivým výrazem, tamhle ta umírající invalidní žena. Vůbec jako celkově vypadá to zajímavě, hodně zajímavě. Já si dám jednoduchý game mod, dám si novej, dám si město s větší populací třeba. Je to zase taky hezčí, ale dáme si tohle, to tady nějaký náměstí, cokoliv tam je. A teď si můžeme designovat chlapíka, za kterého budeme hrát. Takže podivnou náhodou se jmenuje Volker, což je vlastně chodec z Walking Dead, budu chlap. Zkusím si designovat někoho, kdo vypadá jako já, takže si dám strniště, to mám samozřejmě, dám si ochlupení hrudi, mám. Dám si typ vlasů rozcuchané, dám si hnědou. Počkat, mě něco překvapilo docela. Proč má pleš vlasy a tohle ne? I don't give a shit. Kozí bratku nechám, tu mám, vestu nechám, tu mám, dáme si takový trošku víc militární odstín, ne, to je moc tohle. Dobrý. Kaloty si nedám, boty si dám. Ty kaloty mi možná maličko zhorší naději na přežití, ale mě to nějak tak jedno, za tu cenu to stojí a jdem na to. Teď si ještě vybereme zaměstnání, na čemž bude taky docela záležet, protože nám to různě jako vylepší možnosti, takže pracovník v občerstvení asi nejhorší věc, co může být, asi by to trošku dodalo tomu příběhu. Nějaký pocit toho, že to je pravdivý, protože dělání hot dogů a takhle to vám fakt dodá skilly, ale já nevím. Já bych si chtěl vybrat něco, co mi fakt jako pomůže, protože přece jenom jsem jako začátečník, začínám. Nechci se moc strapňovat, plus jedna tesařství. Zloděj asi taky dobrý povolání, farmář. Farmaření tomu budu muset ještě porozumět, tam jsou nějaký semena, nějaký blbosti, nějaký spermoidy, ale to uvidíme. Já nevím. Já fakt nevím, sečná údržba, to je z toho sekání těch párků. Flipování burgeru, dáme si to. To mi připadá to příběh jaký nejlepší. Dáme si bdící, protože když makáte ve fast foodu, nepotřebujete spánek a jdem na to. Klasický mekáčový člověk, Ralph Walker. Tohle je konec. V skutku není, tohle je začátek let's play. Tohle není konec, nejsem Japonec, moje péro velký. Wow. Nebyla tu žádná naděje k přežití. OK, dobře, tak to si dej. Do sendviče třeba, jak by řekl můj fast foodácký kamarád, taková byla tvá smrt. No, já doufám, že ne, protože jsem doufal, že najdu ještě nějakou lepší práci. A tím, že přišla apokalypsa, jak už jsem nemusel dál makat v tom strašném stánku a být. Bylo mi docela ostudou vůbec jako servírovat mým kamarádům, kteří tam opakovaně chodili a musel jsem nějak dělat různý pamlsky, takže jsem se rozhodl, že prostě v tomto novém světě si dám takovou alfa sameckou roli. Že tenhle ten svět apokalypsy bude prostě můj. Takže první příručka, ovládej se, neutíkej, preciznost lidí. Co mi vůbec radíš, ty debilní mývale? Si pamatuju, jak ses mě v tutoriálu snažil zabít, šmírákové. Wow, ty jsi mi fakt pomohl, wow. Pravým tlačítkem myši pro menu ošetření. Tak zatím jsem OK, měl bych se vyhybat těm. OK, jsme tady teprve 8 minut v tomhletom světě a pokusím se, pokud bude možno, tak se pokusím prostě vyhejbat zombies. Ale než je to lehký, že? A my už můžeme nějak tak vyrazit, takže tam jsou první šmíráci, na ty pozor. Ty by si mě nemuseli všimnout, pokud budu potěší, nebudu se nebudu úplně sprintovat. Šmíráku? Je tam nějaký šmírák někde? Pozor. Je, uslyšíme klepat za chvíli. Farmaření pro pokročilé. Kniha, list papíru, časopis. Musím to přečíst? Přečíst. Ok, tak co s toho naštudíruju? Ok, asi nic. Tak aspoň farmaření pro pokročilé, prosím. To bude trvat trošku díl, než to přelouskáš, já tomu rozumím. Nejseš, aha, nechápu to. Jeee, yeah. Ok, tak tady teďkon budeme prostě jako různě lootovat. Co najdem, tak najdem. To už je cesta ven. Není, co to je? Se za komoru tohleto. The fuck is this shit, tady něco? Jde na záchod třeba, ne? No tady vidíš, že to jde. Tak, co máš na záchodě? Aspoň něco, kámo, nehraj, že tady nic nemáš. Please. Tak teď jsem zasnul asi. Já nevím. Tak tady, aspoň v tomhle. CD přehrávač, tak to je úplně k ničemu už v tomhletom světě, ale já si to vezmu. Bezdrátový telefon, to je fakt k ničemu tato technologie, já to nepotřebuju. Tamhle se dalo pěkně pěstovat, jak už vidím. A to s těma stínama mě začne za chvilku srát, typuju. Ale jo, takový je život. Nemáš tady něco v tablu?
Nemá nic v tableu. Co bouchá nebo co? Tohle je dobrý, mrtvá myš, tak tu s ním, to je skvělý, nákupní taška. Vidím si na něco nosit, kapacita 12. Hele, tenhle ten chujda klepe. Vidlička. Počkat, teď už je klepe víc, počkat, jak si tu... Equipni si tu vidličku. A hlavně to nehraje na hrdinu, takže popadni co můžeš a padej, ty chujdo. Myslím, že tady budeš bojovat, jo, nebo co takovýho. Jsi narodil ve špatném světě, ty vole. Tohle je kámo apokalypse, tady prostě vezmeš co můžeš a padáš. Když se pro tebe začnou přicházet zombíci, je ti to jasný? Takže to, co teď uděláš, je to, že otevřeš tyhle dveře a zdrháš. Díky bohu, ještě že máš vidličku, viď, ty chujdo. Jdem třeba sem, už tě ztratili. Nestratili mi ani prcina. Rychle, rybaření. Musí knížku rybaření a pady. No ok, jdou si pro mě ze traci, tak kam jsem jí dál. Někam dál do města prostě. Tak tamhle nějaký parking lot. Co líbí to, jak vypadám. Dal jsem si dobrou postavu, podle mě. Takovou dost apokalyptickou. Tak zoomem to takhle, tady musím dát pozor. Vypadá nějakou velkou budovu, což znamená na hodně zombies. A zdrhám dál. Až do vyčerpání, očividně. Teď už bych to mohl zkusit trošku víc silent. Až mi ještě nenašli. Tohle okno bych mohl rozbít, ale pak bych krvácel, to nevím, jestli se mi chce. Ještě musím najít dveře. Tady jsou dveře. Tohle jsou dveře. Zdovnitř, please. Please. To je další okno. Ty chuj, tak to probodej vidličkou, ne, nemusíš jenom dělat pěstí. Ježišmarja. Hodně nevědi. Počkej, oni jsou moc zaneprázdněný. Tohle ta jediná si jde pro mě, tak aj. Hej, sejmu. Jeho. Co to je? Nějaký Rambo tohle? Ne. Skoro mě kousnul. Jestli mě teda kousnul náhodou, já nevím. Strkej. Dělej, je to na zemi. Doraž to. Dobrý. Tak teď nesprintuj, zkus se trošku plížit a dostaň se do kostela, ty chuji. Jsi že nějaký Gordon Freeman, ne, nebo co? Zavři. Hlavně zavírej, kámo. Tak se tady na nástěnce. Nič. Můžeme jít dál. Už nemám ani vidličku. A do kostela se očividně nic moc nedostalo. To bylo také ve Walking Dead. Ty pozor na dveře. Tak co tady má farář. Kýdlíčko. Říkajte, nic nemá nikde. Ani to nehraj, kámo. Tady musím nějaká bible, kterou bych mohl sníst třeba. Bez rouhání samozřejmě. Co tohle, nějaký zásoby. Gumová kachnička, tak tu beru sebou. A ona se bude jmenovat Casey. Ta kachnička se jmenuje Casey. Pak si vezmu pinzetu. Propouští klikni. Tak to se můžu healovat, to je dobrý. Kartáček ne. Hygiena je mrtvá v tomhle světě, to jako, jestli po mně bude, jako, tady není žádná maminka, aby mi diktovala, nebo nějaký zubař a říkala, ti si zuby nemory, můžou schnít, jak chci, tohle apokalypsa, můj svět, říkám. Všichni si ze mě dělali otroka a poslíčka a všechno, v normálním světě, jako z Glena, a v tomhle světě jsem král, prostě, chápete mě? Tak co je tohle, nějaká poradní místnost, ne? To určitě diskutovalo náboženství. Tohle je fakt divná budova. Je obří, ale zároveň není. Takže já vyjdu zadním cholem. Tak teď běžím přes parkoviště. Jsem dneska chtěl ještě udělat MLG z mojí školy. Jak tam použil učitelé a takhle. Což nemůžu publikovat, protože by mě za to zavřeli, nebo vyhodili, nebo já nevím. Prostě nebudu pokoušet štěstí. A prostě to tak jakoby udělám soukromnějc. Pro sebe a spolužáky, I don't know. Tak zkus si držet u stěny. Většinou působí, tady je zamčeno, gut. Pěkný místečko zrovna. Jsem chtěl navštívit takový krásný suburban house. To je ta střední třída tady bydlí, víte co? Co schránka, má tam něco? Taký balíček. Tam něco bliká, ne? A, tak to jenom jsem se kouknul. Nepanikařit. Tady. Není zamčeno, díky bohu. Ale je tady alarm. Tak to si zabil, kámo. Teď svoláš všechny zombíky z okolí. A ještě k tomu jsou rychlí, protože jsou nějaký pochujený a hladový. Mírné vystrašení, zkus si zůstat co nejdýl v klidu. To tak, kámo. Ještě bych mohl třeba vlíct do kostela a uzavřít se tam, co? On vypadá, že mu trošku šlehne za chvíli. Naštěstí je to všechny zlákává k sobě. Což znamená, že když jim zdrhnu, tak půjdu za houkačkou a pak tohleto město bude jakž tak safe.
Tak tady zůstaň v buši. Ty buši dojeden. Tak počkáme, až vlna přejde vlastně. Přejde. A tady můžeme jít do vrchních pater, tak to jdu čeknout. To mě zajímá toto. Moc pěkný soundtrack. Tak, co je tady? Tady by mohlo být dost lidí. Sebrat. Přesunout se. Bůže. Fakt všechno prázdný, jo. Co tohle? Počkat, balíček sem. Jahody. Jo. Kde jsou? Je vždycky nějak tak... A, teď je mám. Jahůdky, díky bohu. Strawberry field. Jste ještě, jsou nějaký kancly, ne? Vždycky nějaký debilní území, to je úplně k ničemu, tohle ty kancly. A, z papíru. Pero, to je zbraň, oh yes. Oh yeah. Oh, a zelí tady ještě dokonce. Fakt nevím, kdo to beru, tohle ty itemy. To je taky pero, dobrá zbraň. Pera, kdy budu používat. Teďka si jdu pero equipnout, protože mě už došli. Vzít jako hlavní. Wow. To je fakt zabiják toto. Lepší už to nebude, dámy a pánové, toto je Project Zomboid. Udělejte si z pera zbraň. Oh, teď jsi mě docela spuknul, kámo. Pojď mi hop. Já ho mlátím rukama. Nemám problém. Já už padnu. Dělej, pojď. Dupej ty dupačko jedna. A je dole. Ani nekřičel, jinak kvéčkem se křičí mimochodem. To vás vytrolilo v tom tutoriálu, počkej, co to bylo, pod prdy? Ponožky, tak ty beru. Tyhle ty ponožky jsem měl v reálu, popravdě, přesně tyhle ty jsem koupil. Jedné osobě. Rau. Počkej, časopis. To bys mohl přečíst, ne? Pastičkaření pro odborníky, ježišmarja, to je všechno k ničemu pro mě. Počkej, tohle ne ovšem. Toto je dobré, asi na meloun. Máslo, pomeraň, zelí. S ním to všechno a knedlo vepřový. Co to bylo? Co byly klopitelné odpadky? Někdo slyší nebo co? Kdo tady bouchá zas? Smutek plus 20, když si dáš máslo. Wow, to máslo má fakt jako feels, no. Ty si pomeranč. To má jenom výhody. Musím dokonce vybrat, jestli dáme třetinu, čtvrtinu, cokoliv. Nepoužívat, tak to mám na sobě, že jo, už jak vyplý. Vzít vše, jsem dobře nažraný. Zasycení, léčení a navýšení síly. Dobrý. Tak kam dál? Můžeme mít to patrovejš. A ještě můžeme mít sem. Kjajzliky. Ježišmarja. To je jakž tak nic není. By v hajzlíku nějaký drogy aspoň, nevím co kjo. Jedný z těch kamenek něco bude určitě, co tady bouchá. Nemám rád, že něco víc bouchaj. Ty kokos. Tak pojď, já tě umlátím rukama. Na. Jak to furt zkouší, víte co, já jsem takový cockblocker. A je na zemi. Wow, dead combat system, I just feel it. Mě to fakt mě to ale spuklo, musím uznat. Rozbité pero, rozbitá vidlička, jak to zahoď ty chuj, myslím si, že to budeš opravovat, aby si tě mohl bojovat znova. Vážně? Jsem nový pero, ne? Ty jsi fakt ferofenič. Co jsi tam nechal, to je ta vidlička. To spíš jako nůžky tentokrát, no já nevím. Nebudu ti to jako rejpat, víš co. Nejsem žádný rejkorantenk, abych ti to rejpal, co. Co tohle, tam nějaký výhled, tam je to co pěkný. Tí sprejíky, či co? Rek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 e. Jsi taky chtěl udělat další jakou parodii. Co je toto? Taky dvere. Ty Vinetu. Kudy tam? Už vrchní patro, tady už to zase tolik nebude, co. Ale ne. Teď dokonce víc. Jednu máme. Ještě na ten druhý stojí na židli, nebo co? Taky emo. Seš týpek. Wow. Skoro kousnou kvůli tomu, jak nemoc... Hej. Teď divnej kombat tohle. Zabugovaný dement. Fakt, mohl jsem dostat nějakou nákazu. Protože to mám moc u sebe. Tak zahoď tohle, to přece stejně nepřečteš. To nechápu. No. Chytrolíne. Vitamíny, to se vem. A hned si dej, to ti zlepší náladu. Zmenší únavu. Vzít prášky, proč ne? Snad se to nic nechytím. Ježišmarja.
Jak ty ses tady vzal, vole? Vzala. Mě se nějak urazil. Zombíci mají taky city, cold bodies. Jinak já nechápu lidi, kteří chtějí, aby byla zombie apokalypse. Protože jako na jednu stranu by to bylo cool, a na druhou stranu by umřeli všechny, co znáte. A všechno by padlo a vy byste umřeli pravděpodobně, takže... Jo. To s tím, že jsem řekl, že aby to bylo cool, jsem odvolal rychle. Prostě je to chujovina, kámo, jako apokalypsa celkově v jakýmkoliv slova smyslu. Nevíc, jaká je právě problém, že by to byla zrovna zombie apokalypsa, že jo, taky. Skoro žádná. By byla nějaká nemoc, která by nás vypla všechny strašně rychle. Bez jakýkoliv srandy. A zombie apokalypsa není sranda ještě k tomu. Sukně, tak tu si vezmu. A bluzu si vezmu k tomu. A pero taky. Tak jo, tak jdem na to, plus. Takže obléct. Wow, tak takhle vypadá sukně podle něj. Tak to vidím, no. Jsi na tom s tou vestou, že ještě? Teplota 5. A kolik mi dá blůzička? Teplota 6, takže ta blůza je fakt lepší. Tak já nemám problém, že jo? Jestli cukřík. To nemůžeš fetovat, co? A zbraň to taky není, tak čemu to je to? Kukuřice? Taky nemůžeš sežrat, může něco vůbec žrát? Tě nechci přidávat plus 20 smutek, to co to je? Trošku moc toho nesun, tak musím vlastně něco sežrat nebo zahodit pero, nebo já nevím. Nakupní taška. Přejmeme na batoh. Mrtvá myš, smutek plus 30. Já nevím, asi chci jako nechat na horší časy, ale přece jenom... Tak zahoď tohle, nevím, čemu potřebuješ tři pětky, si myslím, že teď budeš nějak dekorovat něco, nebo co? To taky nerozumíš. Civilizace skončila, to je moje vysvětlení pro tamto a tohle si nech. Maslo taky asi. Pokud na to máš alergii, samozřejmě. Já mu to zmenší nulu a zmenší mu to i smutek. Teda nudu. Takže on se baví tím, že žere, že jo, to dává smysl. A tam jsem někoho slíknul, očividně. Wow, já jsem fakt gentleman, no. Občas je to fakt strašný se mnou. Vždycky jako zabiju, pak ho slíknu. Tak nosím jeho oblečení. Wow. Takže jenom kvůli tomu, abych nemusel nakupovat v kropu. Kecám. Nakupuji v kropu. Nakupuji v HM-ku. Lůza. Jsem, sorry. Žádný babe, bohužel. Chci, co chodí ven. Ní mi do půzí, boss. Tak jsem docela vohákli. Milionářsky se vohákli. Tady už jsem byl, že jo. Tady už jsem byl, jako byl Zerian. Tak to takhle vyjdem. A pápa. Řízci. Jeden z těch řízků mě začal následovat. Vypadal jako moje zombie verze docela. To mě spuklo. Ale díky arašidovému máslu uběhnu dokonce i míly. Tak co tady, něco v koši? Pero. Wow. Vždycky se s tebou setkám znovu, pero. Fero. Fero, pero. Materia, tak to teď taky asi nepotřebuji. Pak budu litovat, no jednou, ale tak já nevím. Tak co tady, nějaký žrádlo? Tady bych se mohl brutálně zežrat a to se mi líbí, tak to mám rád. Přesně tak a tak to mám rád. Ježišmarja. Už nikdy nebudu žrát špatný věci, kousky hovězího. Hamburger, to jsem vyrábil, to mi přináší ty strašné vzpomínky, kdy se mi holky smály. A já jsem byl sám a dělal jsem skopový kotlety a oranžády jsem míchal. A oni to žrali. A smály se. A potom dostávali lejt. A já nic. Škoda, že gumová kachnička není zbraň. Nějaký posílení, cokoliv, víte co? Se přežeru, třeba se zabiju. Vysoké zasycení. Velmi vysoké, tak to už je dost. To už bych zase nepřehánil. Možná vyměním kousek dortu, když on je taky docela lehký. Já vyměním tu myš. Prostě nahradím něčím normálním, ne ty vole. Uj. Nepotřebu. Pak mi bude zima, až začne pršet a nic nebudu mít. Červík. Sezmu mrogurt. Hrášek si vezmu samozřejmě, abych byl hrášková princezna. A si zahodím ponožky. Tak jako nepotřebuji s nima cestovat, že jo? Kniha. Počkej, k čemu to je? Snížení nudy. Tak to přečti, ty fegote. To je fakt. Tak, seš nasycenej? Dobrý. Teď mě těšíš, kámo. Nový znalosti, to se cení. I v apokalypse. Tak co, no, to je restaurace, proto je tady tolik žrádla. Kde je tady číšník? Oj, na baru, kde se flákáš? Také jsem makal v takové instituci. Pak jsem šel rovnou ke stánkům. Hej, neruším.
The fuck was that? Co to bylo, kámo, seriózně, co to sakra bylo? To jsem byl já jako, nebo co? To kouslo? Doraž to, doraž to, doraž, doraž to, hej! Už to bylo na zemi, ty fegote. Tady teď. Lehce zvýšená teplota. Přemýšlím nad odpočinkem někde v ukrytu. Jsi žíznivější. Když máte tady další, ale... Jsem něco chytil určitě u těch zombíků. Nebo mám teplotu z nějakého šoku, to je jako víc možností vždycky. Už ztratí rovnováhu. Vnitřní ucho. Statokinetické ústrojí, cokoliv. Ale ten docela držel, musím uznat. Jaký boss toto. Vylít na zem. Proč se to prostě nenapiješ, ty fegote? Napít se, díky bohu, ještě že oranžáda funguje. Tak, teď bys si mohl tady lehnout, ne? Spát, on to dokáže, fakt. Tak proč ne? Všechny jsem zabil, ještě to tady... Ne, nezabil jsem všechny ani náhodou. Bych měl nějaký hlasitý sen a už bych byl fakt, tyjo. Si to představ, že chystáte se někde spát? Všude kolem vás zombie mrtvoli, otevřete nějaký closet a tam je samozřejmě takový skellington. Ne, to je skeleton, my closet. Dobrý. Fakt tak papirus toto, to mě fakt spuklo. Spray do vlasu. Hrtěnka, to si beru. Pozor. Beta blokátory. Snižují paniku, to si dám. To tak na konci problémy. Sprchu by si mohl dát, nemůžeš? Zapnout. Naplnit lahev na vodu, to je lepší asi. Vypnout se třeba. Tak jo, tak teď už asi můžeš spát. Tak to polož, no. Prospání nejsi? What the fuck? Jste říkali odpočinek v ukrytu a teď nejsem dost unavený? Jak seš na tom? Řekni mi to. Sděl mi všechno, co máš. Info. Holé ruce, zabil zombie, přežíváš dobu 7 hodin. Ošetření nepotřebuju. Mám 107 zkušeností. Všem se jako přidávaj. Vaření, jestli něco přidával samo, ne? No tohle to roste samo. Dovednostní bod k dispozici. Fyzička síla. What the fuck? What the fuck is this froněk? To je jako zamčený, jo. Jo, takhle já jsem musel nejdřív něco odemknout asi. No, no to je ten těžký život fast foodera, promiň. S tím ti nepomůžu. Nemůžu něco kraftit. Můžu vyrobit lano, souvlečení. Lanu del Rey, anal del Rey. Rozbít meloun. Kladivo, pálka. Vyrobit. Sbírám kladivo. Rozbít meloun. Wow, to byl můj první crafting, toto dáme pánové. Semena jahody. Semena zelí. Semena jahody, semena zelí, semena jahody. Otevřít. Jo takhle, já jsem to otvíral a za... jo vlastně. Wow. A furt jsem plnej, ale. Jsem se fakt pomohl. Už tisíckrát. Syrovost škodí, tak to zahoď. Teda co je takto někdo u vás? Teď je mi líto těch kotlet zas, kámo. Sukně má na sobě. Hrtěnku si může vzít jako hlavní. To nekec, že to je zbraň, kámo. Na. Bohužel. Špatný svět toto. To si nechám, až budu mít doopravdy. Hlad, cokoliv. A nažer se dortu, ty chujdo. Chujdo. Mak, co tady zabírá tolik místa? Cukr? Bramburky, jak je málo. Kolik máš? Částečný zasycení, jak se dej bramburky? Doritos. Zas částečné. Jsi žíznivější, ale nechce spát. To je Gaylord tohle. Tak si sedni aspoň, ne? Přesunu, postavit, já můžu dokonce stavět. Jsi kajšmentke. Hledně nepouštitelku, plus. A tak tohle je úkryt, já jsem tohleto si označil jako úkryt. Si kam sedni. Ach, jenom. Pročistila budou. On vůbec neví, co chce. Kdyby se prostě vyspal. Ztratil by teplotu. Cokoliv, ne? Nemusíš jen komplikovat.
se chová jak jaká nymfomanka. Já nevím. Špatný přirovnání zrovna, ale stejně. Co to ještě je? Oh no. Oh no. Ven ještě nejdu, ještě nejsem ready, a to je spousta jídla. Tady jako chci jít dál na nějaký další adventure, ale necítím se ještě hotovej. Spát. Ty můžeš spát prakticky všude. Ale prostě nejseš unavený. A furt je nějaký plnej. Fakt nevím, co si zabírá tolik místa. Kladivo, opraveno poškození nikdy. Semena, jich mám docela dost, co?